Čus, vítám vás u nového videa a dneska to bude trochu speciální, protože KM mi pomáhal s merchem, takže mu jdu udělat dneska radost já a budu mu na 24 hodin dělat sluhu. Což znamená, že cokoliv dnes řekne, musím splnit. Budu se o něj zkrátka celý den starat a zjednoduším mu následujících 24 hodin. Jo a pokud nemáš náš fotbalový merch, tak odkaz je v popisku videa, no a máš vyřešený dárek na Vánoce. Zároveň bych nezapomínal ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný nový video. Čuká. Jo. Hele. Dneska? No. Mám pro tebe dobrou zprávu, pro mě moc ne. Co se stane? Co? Že jsi mi pomáhal s merchem, no. Tak ti budu dělat sluhu na 24 hodin. Ty mě? Jo. Ty mě fajn. Jo, takže co, jo, cokoliv si řekneš. Tak si dělám všechno. A chceš něco? Ty vole, dal bych si vajíčka. Vajíčka, jak se dá. Umíš vařit? Zjistíme. Tak to a prosím vodu a možná vypucovat nohy. Vypucovat nohy? Jak vypucovat? No prostě vezmeš kartáček na zuby a... Ježiši Maria. Já jdu radši na ty vajíčka. Okay, přinesu ti vodu. Takže, co jdem dělat? Jdeme mu dělat vajíčka a chce nalít vodu. Vodu máme připravenou, to byla ta jednodušší část. A jdem na vajíčka. Peč na olej. Já nevím. Už to robí na masle. Fakt? Tak to, tak proč to nechceš, až jich to tam je? Já to dělám třeba vždycky na olej. Tak ale to je potom masle. No, neřekl, že chce na masle. Teraz robíš míchaný? No. Tak se nerobí míchaný. Jo, dobře. Já se najprv, že v pohári. Jo, pohár, jasně, takže tady pojedem po lorika. Ty vole. Proč to tam dávám do já jsem... Ježiš, já to chtěl dát do tohohle, hodně to na to, proč jsem to udělal. Pane bože, ježiši Maria. Ty vole. Vajíčka jsou hotové, pane. Znova. Já to musím vážně. Znova. Jak znova? Stojí za hovno, vole. A ty co, výborně. Ty stojí znova. Já jsem se tady s tím dělal půl hodiny. Půl hodiny? Ti trvaly vajíčka? Jseš normální? Já se obolvám. Hele, udělal jsem jich 5, jo? To je vyleštěná lžička. Jseš normální. 5? Ještě naučíš se. Není to nejhorší. Veme tu sůl, prosím tě. To je super den, ty vole. Dík to ta voda, že? Nemám brousek. Brousek. Dík. Stůl přesunul ještě. Jaký to nechal bordel? Byl jsem to já, ale Práže je dneska můj sluha, takže... Prážo, nádobí, šupit to presto. Ernesto. Jo. Ty tady, který ti udělá všechno. No, maky. Prážu, a zkontroluj, ať se to blíští. Prážu, prosím, dveře, otevřeš. OK, takže teďka jedem autem, uvidíme, co na mě ještě Kája vytáhne. Už jsme udělali snídaní, otevírám mu dveře a pomalinku zjišťuju, že to byl čím dál horší nápad. Jsme v KFC, dochází mi pití, počkej, dopiju. Prosím, mistře Prážo. Prosím kolu a trošku ledu. 4 kosky ledu, stačí? Uvidíme, jak to vypadá vizuálně. A jo, pohodě. Dobrý. Chceš se napít? Máš smůlu. Mm-hmm.
Mám k tomu něco říct? Ne. Ty naletěl, ne? Oho, děkuju. Chutná dobře, že? Děkuju. Tady vidíte, že když někdo dělá kvalitně odvedenou práci, rád ho odměním. Jo, ty co sedíš vzadu, ty můj sluho na jeden den, prosím, umy mi moje čelní okno. Okej. Dobře. S radostí. Dobře. Ještě počkej. Musíš se u toho smát. Pohoni González. Jdeme si takhle s Prážou, s mým sluhou, kterému říkám Ramirez. A říkám si, zase já jsem se lehce oblíkl a on má bundu. Prážo, dáš mi prosím tu bundu. Mě je fakt zima. Kámo, tady je třeba 4 stupně, ani ne. A v pohodě, to vydržíš. Dík, Ramirezi. Můžeme pokračovat dál. Díky, fakt, jsi fakt kámoš. Super. Mám radost. Dělám to s láskou. Že? Jeden si to užívá, druhý trpí. Forma našich videí. Co to tady vidím? Jestli někdo pláká. Čulem tady s Dominikem. Hele, mám pro tebe takovou menší prosbu. Ne, už to bylo. Nebo ne prosbu, počkej, ne. To je úkol, bojový úkol. Co to potřebuju za do obchodu a nakoupit, potřebuju si uvařit. Takže sepíšu ti seznam, co máš koupit, ty to nakoupíš, dovezeš to, vyskládáš to tady do řady. Kámo. To je týrání v čumém přenose. A popřeješ mi dobrou chuť ještě. Ach jo, můžu platí? Za chvíli? Ne, teď. Jdu ti to sepsat. Hej kámo, to kdyby jsi dával ze záru a nastiskla půlky k sobě, tak ti odsvakne pér. To my jenom natáčíme. Do prdele. Pojď, já smlouvám dobrý návěr. Takže Práži, těstoviny. Ne tak leda, jaký těstoviny, budeš to mít těžký. Jsi pene. Jak pene? To prostě se jmenou pene, chápeš? A počkej. A jestli tam nebudou, tak vy v obchodě, jasný? To si děláš prdelně. Kámo. Tavený sýr, jedu dál. Tak, dál tam máme mléko. Ne tak hledá jaký mléko. Kámo, co musí děláš? Být krávy. Musí být z krávy to mléko. Na šle ha ní smetana, jasný? Kámo, tak hej, ty si takhle třeba nikdy nevařil, hej. Já vím. Jo? Okay. Dál. Seš v píči, Prážo. Ježiši Maria. Dál. Chci ledovej čaj. Ledovej. Kam můžeš mi říct, kdy to chceš vypít, když chceš kolu čaj a ještě... To mám nadvodný, chápeš. Okej. Okay. Jen protože zítra už sluha nebudeš, tak ať mám ještě zásobu na zítra. Ledovej čaj, a ne tak ledajaký čaj. Já chci... Chceš dnes tý, který už zrušili, ne? Ne, chci rauch. Brášku, víš, jako... K tomu vezmeš popcorn, zmrzlinu, čoko, závorka, kvalita. Ježiši. Sečteno, podtrženo, napsáno. Ježiši, mám tohle zapotřebí. Cože? Ježiši Maria. Kámo. Napsáno, Práža. To platí. Nebože, to snad ne. Tak. Kámo, prosím, tady máš se nám ta poslední část nejdůležitější, to, že Práža platí, jo. Takže prosím, tady máš a já bych chtěl rád půjčil auto, ale nějak mám nějakou poruchu, takže musíš pěšky. Proč? Ne.
Ach jo, hej, a ještě pěšky, to je třeba 20 minut, ty bo. Seznam máme a jdu tomu tyranovi koupit jídlo. Ach jo, už jsem to dneska dělal tolik. Jsem normálně, hej, takhle těžký den jsem dlouho neměl. A ještě jdu pěšky a Dominik jde teda se mnou, aby mě natáčel, jenomže on pojede autem vedle mě, že jo. Takže Dominik autem vedle mě a já pěšky do Futura, krásnou půl hodinku. Tak čus. Měj se. Jo, furt. Máš chodit rychlejc, ty vole. Fak ne. Čaj. Rauch. Ano. Coca-Cola. Coca-Cola. Appetito. Linie. Dobrý. Znova. Jak znova? Zlina. Ano. Kvalita. Byla ve slevě. Šetříš na mě? Ne, ale 40, kámo 44% sleva, to nevíš, že je večer. Prážo, já se jdu dívat na film. Děkuji, že jsi mi zapojil projektor jinak. Jdeme se dívat spolu? Jo, ale ještě má to háček. Chci popcorn, chci nalít kolu a pak nohy, Ernesto, ještě. Prosím, jak šlo nohy? By to. No, prostě potřebuji stoličku, chápeš, já. No, samo se to neudělá. Popcorn. Okay. Chupito presto. Chupito Ernesto. Nezapomeň tu kolu ještě. Dobrý? Smrdí mi nohy. Kámo, to je mega nepříjemný. Já už nechtěl by holka. Prážo. Moje kolena. Cením všechny holky. Ticho. Skud mě pohodlný. Prážo, prosím tě, já už jsem unavený, půjdeš mě uložit, dát mi pusu na čelo a přikryt mě. Kámo, ježiš, jsi vážně teď. Naprosto. Řekli jsme celý den, ne? Okay. Je noc ještě. Já si myslím, že bys to měl zakončit tímhle, chápeš? Tím chceš dát pusu nebo co? No, na čelo. Ježiši Maria. Nebo říct pohádku. Pohádku ti říkám nebudu, ty vole. To mám tě přikrejte. Jo, přikryj mě. Ať to není teplý, prosím. Jenom tak jako zlaka, víš. Chcete další díl, ve kterém budu dělat sluhu Albertovi, tak dejte 5000 lajků a zároveň nezapomeňte, že v popisku máte odkaz na náš fotbalový merch. Pro dnešní video už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.